ta Zrska říkala, že je to úplně typický. Že to takový trik, který tyhle ty děti dělají, když je odvezou zpátky do zařízení. A nebo když se dostanou do jiného prostředí. Prostě si vymyslí, že byly nějakým způsobem zneužitý. Třeba sexuálně, nebo tak. Zvrácený, já máš, promiň, že se tímhletím vším musel projít. Ty to strašně mezi. Ale ta Zrska taky říkala, že v 9 případech z 10, ne, 8. 8 případech z 10, že to vyšumí, od žaloby se upustí a teď ti řekne, že se to vymyslí. Takže žádost. Ale víš, že ti věří. Máš moji úplnou a naprostou důvěru. Tak já vím, že se tyhle ty věci stávají a nejsem nějaká hloupá hospodinka, která se kouká jenom na nějaké telenovely nebo pořady o vaření. Já vím, že se to stává. Samozřejmě, že se to stává. A jak sakra mohu tomu policistovi říct takový příšerný věc? Co pak by se s chlapcem někdy dotknul jen prstem? Chlapce, kterého jsme si vzali za vlastního? Za svého vlastního syna. Jak s náma mohl spát pod jednou střechou, jíst ze stejných talířů a přitom skrývat takovou duši? To mě prostě děsí. Ale nikdy nevíš, co. Ne. Nikdy se nemůžeš být ničím jistý. To mě prostě děsí. Thank you.
Thank you.